Dobrý den, jmenuji se Tomáš a rád bych vám představil projekt, který navrhuji do letošního ročníku participativního rozpočtu. Jedná se o vybudování venkovního boulderového bloku zde ve Vrahovicích. Dáte se, co je to bouldering? Jedná se o formu sportovního lezení, která nevyžaduje žádné speciální vybavení, nevyžaduje jištění lanem ani žádné zvláštní dovednosti či schopnosti. Je to aktivita dostupná opravdu pro každého. Ať už hledáte bezpečný adrenalin, možnost vybít energii, rozvoj fyzické kondice nebo jen relaxaci na čerstvém vzduchu. Nejedná se ale jen o stěnu na lezení. Jde o další zatraktivnění tohoto prostoru a jeho využití napříč generacemi. Ať už se jedná o děti z místní základní školy, rodiče s dětmi, teenagery a nebo aktivní dospělé. Navrhovaný prvek je zamýšlen tak, aby byl bezpečný a veřejně přístupný všem ve kteroukoliv dobu. Pokud se vám nápad líbí, podpořte jej prosím svým hlasem v participativním rozpočtu a já věřím, že zanedlouho se budeme těšit ze všech benefitů, které nám přinese.